Holky z Hády. Brněnské echo. Hezký den z brněnského echa, přeje Míša Migotová. V úterý proběhlo historicky první jednání Rady města Brna na hradě Špilberku. Radní projednali například odkup zbytku minoritních akcí v rámci veletrhu Brno nebo problematiku nové architektonické soutěže o tom, jak by mohlo vypadat nábřeží Svratky do budoucna. Dostalo se také na projednání událostí z posledních dnů požáru domu diecézní charity v Žižkově ulici. Prvního náměstka Petra Hladíka jsme se zeptali, k čemu rada na jednání dospěla. Ten dům v podstatě dvě bytové jednotky úplně vyhořely, další dvě jsou zasaženy tím, že samozřejmě hasiči jak hasili, tak je vyplavili. Nicméně ty dvě bytové jednotky charita dokázala vyřešit svými silami, ty dvě ne, takže se na nás hnedka druhý den obrátili a my jsme operativně zareagovali tak, jen co to bylo nejrychleji možné, tedy první radou po této nešťastné události a nabídli jsme charitě dvě bytové jednotky na ulici Tržní, kam se ty dvě seniorky mohou dočasně přestěhovat, než bude ten dům zrekonstruován. Jedním z bodů jednání byla i příprava demolice objektu VUT v Kníničkách, které brzdí rozvoj zoologické zahrady. Rada dneska schválila záměr demolice tohoto areálu celkově, protože ať už do budoucna ta podoba toho vstupu bude jakákoliv, tak ty objekty tam samozřejmě zůstat nemohou a do doby realizace z mého pohledu je škoda, aby tak cenné území, jakým je tento areál, zůstávalo i nadále v tak zbídatšeném stavu, v jakém je. Takže bez ohledu na to, jak se bude dál vyvíjet příprava toho projektu, tak ta demolice proběhne a my bychom rádi, aby ve spolupráci s městskou částí jsme odkomunikovali, co na tom území bude realizováno. Řekl primátor Petr Vokřál. S primátorem jsme řešili i to, že do Brna dorazila první tramvaj Škoda 13T6 z 20 kusové dodávky vozů Škoda 13T pro rok 2016. Určitě si myslím, že to občané Brna ocení, protože ty stroje jsou špičkové. Je to samozřejmě ta nejmodernější technika, která momentálně na českém trhu jde pořídit. Tramvaje budou stát 1,2 miliardy korun. Je to tedy největší investice dopravního podniku za poslední dobu. Velkým tématem těchto dní je demolice někdejšího areálu Vlněny. Ten v současnosti patří investorské firmě CTP Invest. O víkendu proběhla zřejmě nejtěžší část celé demolice, což bylo odstranění čelní stěny u ulice Dornich, která je vlastně přímo namířená na shopping centrum Vaňkovka. A přes celý týden, tento týden budou probíhat demolice vevnitř vnitrobloku celé Vlněné. Celá demolice je plánovaná, že skončí v listopadu tohoto roku. Řekl regionální ředitel CTP Invest Tomáš Budař. Také nám popsal, jaké dopravní omezení s tím souvisí. Naše společnost přes víkend de facto postupně uzavírá ulici Dornich a posléze ulici Přízová. Je to koordinováno s dopravním podnikem. Děje se tomu pouze přes víkend, abychom nenarušovali hladkou dopravu té hromadné dopravy. A vždy o víkendu probíhají demoliční práce, které jsou spjaty s objekty a stěnami objektů, které jsou v bezprostřední blízkosti ulice Dornich a posléze Přízová a Mlýnská. O víkendu zažije Brno festival Mendel is Back. Mluvčí turistického informačního centra Adéla Nováková nám ho představila blíže. Festival má letos ambice představit Mendla nejenom jako otce genetiky, ale chce popsat jeho celkovou DNA. Na čtyřech místech v Brně se tak představí čtyři jeho tváře. Mendel genetik, kněz, včelař a meteorolog. Sobotní program bude členěn do odpolední a večerní části. Odpoledne budou na všech čtyřech místech, tedy konkrétně na Mendlově náměstí, Zeleném trhu, Jánské ulici a Komenském náměstí, připraveny workshopy a přednášky, které pak vyvrcholí koncertem přímo v prostorách Mendlova muzea. To hlavní pak přijde posetnění, kdy se v celé své kráse ukážou audiovizuální instalace z dílny vizuálu. Program je opravdu nabitý. Přesvědčte se o tom na www.mendelthelegacy.com. A to už je z dnešního brněnského echa vše. Naslyšenou se budu těšit v pondělí po 13. hodině při brněnském echu speciál, kde mým hostem bude nový náměstek primátora Petr Hladík. Kizhády, brněnské echo.